Ahoj, vítejte na Vsetíně. Dnes jsem si pro vás připravil rodinný dům o podlahové ploše přesahující 300 metrů čtvereční. U každé nemovitosti jsou důležité tři základní parametry a tím je poloha, poloha a poloha, která je u této nemovitosti naprosto výjimečná. Tento dům se totiž nachází v samotném centru Vsetína, jen pár kroků od Dolního náměstí. Z mého pohledu vidím tento dům jako skvělou investiční příležitost. Přízemí. První patro. A nečekaně druhé patro. A největší perlou tohoto domu je tato krásná historická půda, která dává prostor vaší kreativitě. V každém patře je možné vybudovat jednu, některém i dvě bytové jednotky. Do domu je přijet ze zadní strany, kde je garáž a nad ní vlastní terasa. Pokud vás tento dům zaujal, tak mi zavolejte, domluvte si prohlídku a hlavně buďte bez starostí.